Japonské císařské námořnictvo disponovalo na přelomu 19. a 20. století 6 bitevními loděmi, které byly objednány a postaveny ve Velké Británii podle osvědčených tříd predrednotů Royal Navy. Mezi ně patří také dodnes zachovaná vlajková loď admirála Togo z bitvy u Tsushima, Mikasa. Kromě nich zařadilo během rusko-japonské války z let 1904 a 1905 do svého stavu také 5 kořistních původně ruských bitevních lodí. A po válce ještě 2 semidrednoty postavené v Británii a konečně 2 lodě vlastní domácí konstrukce. Kromě rusko-japonské války se tato plavidla neměla příležitost utkat s rovnocenným protivníkem, ale právě japonské zkušenosti z roku 1905 se promítly do konstrukce moderních bitevních lodí první poloviny 20. století.